6. sjezd komunistické strany Číny a na politický vývoj země se teď zaměříme i s Ivanou Karáskovou, analytičkou Výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky, která přednáší na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy. Dobré ráno. Dobré ráno. Očekáváte vy obměnu většiny sedmičlenného stálého výboru politběra komunistické strany Číny, který jednoznačně ovládá vývoj země? Ono je to v téhle fázi velice těžké říct. Jak už jsme slyšeli v tom předchozím příspěvku, řada těch jmen je dopředu dojednaná, ale podle mě se ty boje vedou a vedly se v minulosti na všech těch sjezdech do poslední chvíle. Já osobně očekávám, že těch pět mužů, kteří mají jít do důchodu, se patrně obmění, ale uvidíme, jakým způsobem to dopadne, protože, jak už bylo řečeno, je to prostě v čínském politickém systému poměrně složité. Na jednu věc říká ústava, jednu věc říká nějaká tradice a jednu věc samozřejmě říká to, jakým způsobem Xi Jinping do toho je schopný zasáhnout, jak velice skoncentroval moc a jakou podobu toho politběra on chce, nejenom na příštích pět let, ale spíš na dalších ještě 10 let, na to další politběro, na ten další sjezd. Pokud by ale třeba právě těch 5 ze 7 členů se obměnilo, tak to už by znamenalo velkou změnu, nebo jak by to ovlivnilo další ten vnitropolitický vývoj Číny? Patrně to bude pokračovat tak, jako to pokračovalo dosud. On ten klíč, podle kterého se těch 5 mužů, a vždycky to byly zatím muži tedy, podle kterého se vybírá, je poměrně daný, takže spíš budeme sledovat, jestli se nějaké změny objeví. Ten klíč je třeba ten, že tam zasedají zástupci velkých municipalit typu Peking, Šanghaj, že tam zasedá právě předseda Xi Jinpingského shromáždění lidových zástupců. Jakým způsobem to vymění nebo jakým způsobem to ovlivní domácí vývoj? Já si myslím, že ty sjezdy prostě reflektují nějaké předjednané výsledky, nějaký konsenzus. A že ty změny patrně nebudou nějakým způsobem zásadní, že prostě co si tím Jinping nějakým způsobem chtěl prosadit, tak to bude pokračovat i po tom sjezdu, protože se samozřejmě navybírá lidi nebo ovlivní volbu těch, kdo budou v tom nejužším stálém výboru politběra. Dá se tedy očekávat, že prezident Xi Jinping ještě posílí svou už tak silnou pozici a že třeba prosadí i tu legislativní změnu, aby mohl být volen ještě na další 3. období? Já si myslím, že ono. On je velice silným vůdcem po Mao Tse-tungovi, Deng Xiaopingovi, což byli lidé, kteří měli opravdu velký kredit v té čínské společnosti. Byli to takový ti otcové zakladatelé, kteří opravdu zažili dlouhý pochod, bojovali s puškou na rameni a tak dále. Takže ta jeho pozice je, já bych neřekla úplně stejná, ale skoro srovnatelná s těmito dvěma otci zakladateli. Pak přišli takový slabší vůdci, Jiang Zemin a Hu Jintao, a on se vlastně vrací do té pozice poměrně silného vůdce. To, k čemuž mu samozřejmě dopomáhá i ta jeho protikorupční kampaň, kdy on a samozřejmě straničtí vůdci identifikovali téma, které je velice rezonující té čínské společnosti, slíbili, že budou se zaměřovat nejenom na ty malé úředníky, ale i na ty vysoce postavené, což se opravdu stalo. Samozřejmě do určité míry v tom hrála roli i nějaký mocenský boj a snaha o tu výměnu vedení, ale on je prostě velice populární a navíc má za sebou i podporu armády, což třeba Hu Jintao neměl. Jeho manželka je generál majorem čínské lidově osvobozenecké armády. Takže já bych řekla, že opravdu je silný vůdce a patrně ještě posílí tu svoji pozici. A jak je to s tím jeho protikorupčním tažením? Je skutečně tak úspěšné, nebo se to zdá jen tak na oko? Já si myslím, že srovnáváme v zásadě od bodu nula, od vlastně toho, kdy ti stranící vůdci i díky tomu, že ten Xiaoping dal velkou moc provinciím, si mohli v uvozovkách dělat, co chtějí. Samozřejmě, že ne úplně, mělo to nějaké limity. A Xi Jinping přišel s tou kampaní, která zasáhla zhruba 100 000 lidí, v tom nejvyšším vedení to bylo 120 lidí, v tom úplně jako top echelonu z 205 lidí, tuším 18 lidí muselo odstoupit. Takže ono to opravdu vypadá velice dobře. Vypadá to, že tou kampaní je úspěšný, ale jak už jsem říkala, není to vždycky jenom o korupci. A ještě na závěr, může současný týdenní sjezd čínských komunistů nějak radikálně proměnit zahraniční politiku Pekingu?
Určitě bych nemluvila o slově radikální, ale řekla bych, že když se podíváme na tu jeho řeč, která trvala 3,5 hodiny, tak on tam velice vyzdvihoval roli armády, říkal, že čínská lidová osvobozenecká armáda se musí profesionalizovat, což zase indikuje, že bude patrně narůstat její rozpočet, který už takhle roste celkem kontinuálně v posledních letech. Myslím si, že můžeme očekávat silnější Čínu, která se bude snažit využít toho, že Spojené státy jsou zaměstnané krizí na Korejském poloostrově, tím, že Donald Trump zatím nevypadá, že by chtěl nějakou pozici hegemona příliš upevňovat pro Spojené státy. Takže myslím si, že Čína bude silnější, bude patrně asertivnější v těch svých příhraničních oblastech, což už konec konců letos dokázala na hranicích s Indií. Bude patrně agresivnější v Jihočínském a Východočínském moři. Tolik Ivana Karásková, analytička Výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky, přednášející na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy. Děkujeme. Naslyšenou. Naslyšenou.